Zdarec všichni, moje jméno je Nejva, hrajeme Mašinárium, myslím si, že tohle to měl být poslední díl, jsme ve výtahu, v té nejvyšší věži, která v Mašináriu je, tam nahoře čeká nějaký král nebo něco takového. No ale my se musíme nejdřív jako úplně podívat na to, jakým způsobem se vůbec dostaneme jako tady do těch pater pod námi, nad námi. Hele, druhý patro. Já si myslím, že my tady ten spodní vůbec nedáme dohromady, protože to vyžaduje úplně všechny žárovičky. To nultý patro pod námi asi nemá moc smysl, ale my bychom se měli pokusit namalovat ten pentagram. Jak se jmenuje pentagram? Tak. No výborně, to bylo úplně jako easy peasy tohle. Vzhůru do druhého patra, wow, rychlo výtah. Tak, cink, jsme tady. Co tu máme? Spoustu věcí tady máme. To je nějaký trofej jako robotní? To normální? Jsou to zvířata nebo lidi? OK. Tak, tady máme dveře. A tam je záchod. Nůžky, voda. Co pak máme tady? OK, tady jsme u té bomby. Super. Výborně, Josef je v klidu zatím, dobře, to je jako pozitivní, ale možná bychom měli jako něco udělat. Co tady? A zapli jsme pojistky, dobře, A tady máme vysavače. A ten vysavač se dá vylézt, pokud se nepletu. A my ho potřebujeme, rozhodně ho potřebujeme mít tam v tom místě, kde je ten záchod. Tak, to nestačí. Ještě kousek. Co? To bude stačit? Uvidíme. Podíváme se tam. Jasně. Tak a teďka jak? Takhle jo, musíme být úplně u něj. Teďka vezmeme nůžky sobě. Perfektní. Skvělá práce. Můžeme jít dolů. A teď budeme potřebovat tady ustříhnout ten lustr. Tady ten. To znamená... Že musíme ten vysavač přivolat k sobě. Pojď. Ještě kousek. Tak. A z toho vysavače opět to použijeme jako schůdky. A opět ustřihneme takhle lustr. Ne, teda opět to zní jako divně, ale prostě ustřihneme lustr. OK, dobře, neustřihneme. Musíme vypnout pojistky. Úplně nejdřív. Tak, super. Zpátky na vysavač. Nahoru. Číhej. Tak, super, jak to krásně chytil. Uvázal tam ty nůžky. Tak jo, perfektní. A teďka musíme nějakým způsobem se dostat k tomu, k té bombě. Takže, použijeme zase vysavač, si myslím. Dozadu. Go. To bude ten nejčistší koberec v celém Mašináriu, tohle co to. A možná jediný koberec v celém Mašináriu. A mají tady pěkný tapety teda, ty se mě líbí. Takový bych si představil do kuchyně. Tak, a teď. Jak ono to bylo? Vezmu tohle, nevezmu. A můžu udělat tohle? Já takhle, jasně, to přivážu, ten lustr přivážu, jasně, teď tomu s tom poklopu, on to je teda asi jako záchod, no, tak, a teď poběžíme, a vysavač za nás udělá tu špinavou práci, taky pobíhání sem tam, ale není tady tak úplně běžný, co nám vadí? Co nás trápí? Tady asi nic? Tak to už jsme jako viděli samozřejmě, tak to potřebujeme vyrvat, abychom se tam mohli jakoby spustit, že jo? Akorát se mu nějak nechce. Co máme v inventáři? Tady ten dílek, ten nám úplně nepomůže.
zapneme. Já už vím, já jsem to dělal špatně. Já jsem dával tu páku dozadu. A jim mám dát dopředu. Tak. Makej. To už bylo spousta prachu. Máš tam spoustu práce, čeče. Tak, výborně. Díra je tady vytvořená, tady se můžeme spustit dolů, téměř. Pokud se zbavíme tady toho spodního menu, které se tam opět objevilo. Můžu nějak jako... Tak, musím si kliknout, dobře. Tak, to už jsme viděli. A teďka můžeme použít tady ten kvalitní a pevný toaletní papír, který tu máme. Možná to je jenom ručník. Spustíme se dolů. Tak jo. Hej, čeč, asi se potřebujeme nějak jako rozhoupat a vrátit se zpátky k bombě. A myslím, že už jako nezbývá mnoho. OK, 4,5 minuty. Musíme 1A, 2B, 3C. Tak, budeme následovat. Šňůrky. Ne, to je špatně. Zžum. To nejsou šňůrky, jsou tu kabely. Strašně špatně. Tak. Ačko přijde sem. Dvojka. Já bych si mohl takhle jako vybrat všechny ty pojistky a jedem. Tak, tady je Bčko, 2B. 3C. Musíme spěchat, protože když se zločinný plán podaří, tak určitě tady ti zločinci, kteří nám celý život ubírali další práva, kteří nás trápili a týrali, tak určitě, teď jsem to ztratil, převeznou vládu nad celým mašináriem a všechno bude v pytli. Celý svět, tak jak ho známe, skončí a budou všem krást jejich peníze na svačinu a budou jim mlátit kyblíčkem, budou krást jejich ženy. Což nesmí dopustit, samozřejmě. Vypadá to, že se to povedlo, že jsme bombu deaktivovali zavčas. Šup, zpátky nahoru. Tak, výborně. Tak, bomba deaktivována. Tak, minimálně ten základní plán tady z těch zločinců se nepovedl, protože jsme bombu vypli. Neexploduje, takže všichni přežijí. Teď se musíme podívat, co oni to vlastně dělali. Proč chtěli odpálit na tady to místo, takovou nějakou haciendu. Oh, crap. Tohle to je zvláštní. Co ty seš zač? Ty budeš totiž místní vládce, centrální mozek. Centrální mozek mašinária, CMM. A jednoho dne... Co to je? Jednoho dne nahrál do jeho mozku virus, ten náš známý, neznámý. A ten centrální mozek se samozřejmě bránil. Nicméně ten zloděj, ten lupič, bandita byl mnohem tlustší, než se předpokládalo. Nějakým způsobem zajistil to, že popelářský vůz místo jeho nasál našeho Josefa. A odvezl ho samozřejmě do na smetiště, který jsme viděli. Tak, a dokonce ještě ukradl Bertu. A je to. Policie jste přijela, ale pozdě. Virus už byl nahraný a všechno to v prčicích. Takže to jsme zneškodnili bombu, neznamená, že máme ještě vyhráno, protože my nejdřív musíme vyhnat virus. Virus? Viry? Viry z mozku, centrálního mozku. Z mozku centrálního mozku, jsem řekl moc dobře. No a klíčem k tomu, jak se dostat do jeho hlavy, je tam za skříň. Tady to fakt nesnáší. No je to jako zjevný, co musíme udělat. My musíme tyhle z ty zelený kuličky dostat tady na ty zelený políčka. A to se mnohem s nás řekne, než udělá. Takže zkusme to. Jak do toho. Takhle. Ne. No. To nám nějakou chvíli zabere. Tady se posaďte.
já už možná vím. Tak ne. První zámek odemčen, ten druhý nevypadá tak veselé teda. To je dlouhý. Tak tohle to puclo je trošku zapeklitější, než by se mi líbilo. Ale každopádně, aspoň vám můžu ukázat jednu věc, která tady v tomhle hře je a která je úplně úžasná. Vy si můžete vždycky otevřít tady tohle knížku nápovědy a spustit ji. A tady vám běží klíč. A ten klíč musíte dovést úspěšně až k zámku. Brání vám k tomu samozřejmě spousta nejrůznějších překážek, včetně tady z těch pavouků, kteří naprosto hystericky poskakují a křičí, když je trefíte, což je docela sympatický. Ale musíte být trošku opatrní. Není to žádná zapeklitost, ono většinou to jakoby zvládnu na první pokus, pokud nejste úplně jeli to jako někteří prostě jsou. Třeba jako řeknu, to vypadá dobře. Ale jako občas vám povede selhat. Když tu obrazovku opustíte a chcete se k té nápovědi dostat jakoby znovu po druhým, tak znovu musíte projet tady tu minihru a odhalit, vlastně odemknout ten zámek. Což je docela dobrý. Ty nápovědy jsou kvalitní, většinou se jich pomocí jste schopní vlastně vyluštit ten puzzle, ten problém, který tam máte, ale takže jakoby se to vyplatí, to úsilí, který tomu dáváte, když jste opravdu jakoby zaseknutí, že nemusíte nikam běhat na internety a hledat prostě žádný nápovědy. Tady vidíte klíčovou dírku, šup, a je tam. Tady to pingne a tady vidíte, že máme řešení toho našeho problému. Tohle je ten první, takže jak se na to pustíme? A to je ten druhý, který jsme vyřešili bez nápovědy naštěstí. A tady tohle je ten první puclík, do kterého se musíme teďka dostat. Takže, tohle je výchozí pozice. My musíme zlatou nahoru. Kde se pohybuje zelená, to mě zajímá. Zelená se pohybuje pořád tady vlastně v těch 3, 6, 8 bodech. A to, co tam musí stát, je jasně, že tu zlatou posuneme tak, jo, aby ta černá se dovedla jakoby takhle schoulit nahoře celá a tím nám otevře cestu. Dobře, pojďme to zkusit. Pojďme to zkusit, snad to zvládneme. Tak. Dobře, takže zelenou musíme posunout sem. Tak, teďka tu zlatou, jasně. A ty udělat místo tady. To je ono. Je to ono? Jo, to je mohlo být ono. Tak, teďka zelenou posuneme sem takhle dolů. No jo, a to je tak všechno, co můžeme udělat. Ještě jedno místo bychom tam potřebovali, bychom se mohli kouknout. My se musíme dostat tady sem někam, že jo? Jako ono, ale není to ono. Tak, pojďme ještě jednou se kouknout na tu nápovědu. Tak abychom měli být schopni tam dostat bez toho. Bez té hry. Takže takhle, zlatá sem. Aha, ono to musí nejdřív proběhnout nějak takhle. Jo, už to vidím. Ona tady tam stá, ty zelený musí jakoby spodem projít. Jo, rozumím. Tady to je celý jakoby špatně. Tak. Takhle. Ne. Tak já nevím.
Jo, šlo by to takhle. Takhle by to možná šlo. To je ono. Takhle. Přesně ono. Výborně, máme to. Ohoho. Tak, použili jsme nápovědu a povedlo se to. Sebrali jsme kabel a teď, podle mého názoru, přichází ta nejzábavnější část celé hry. Debugging, neboli odstranění virů. Debugging není odstraňování virů, takže tomu budeme říkat antivirový program. Tak, tohle? To jsme my. Ovládáme myší, dobře, my se ovládáme. Klávesnice neovládáme. A naším úkolem je dostat se tam k tomu zámku. Respektive nejdřív musíme se dostat ke klíči. Klíč nám otevře zámek. A za zámkem, za těmi dveřmi, je pistole. A pistol to už je ten odvirovávací program. A my tady musíme uhýbat těm s těm ošklým červeným virům, kteří po nás jdou k slepice po flusu. A pak jim to všechno musíme vrátit. Musíme všechny zlikvidovat, všechny zničit. Nevím, kolik času mě to zabralo posledně, docela dost. To bude asi jako docela hutná část hry. Protože ono tady nejrůznější chodbičky nemáte žádnou mapu, takže nevíte kudy kam. A pak tam prostě zbyde někde jeden, dva viry a vy prostě nevíte, kudy se k ním dostat, kudy se za nima vydat. Tak, ne, běž pryč. Tak občuráme. Výborně! Máme zbraň. První virus. Budeš ty, kámo. Tak, jsi mrtvej náměstku. Super, dobrý, tak jo. A virů je na začátku 40, takže teď je 38, tam vidíte vpravo nahoře číslo, takže můžete se mnou sledovat. A jak moc jsem úspěšný v našem odvirovávání? No, je to prostě jako s každým počítačem. Když se mu do mozku dostane něco špatného a dělá to, co nemá, tak je to zlý. Pic. To je nějaký jaký agresivní na mě. Agresivní virus. Zatím se to daří. Tak. Mám dostal. No tak. Průšvih je, že když se potkají vaše střely, tak jakoby se srazí a nic se nestane. Takže musíte střílet znovu. Ups. Jako ne vždycky je úplně jako dobrý. Třeba vás to připraví tu správnou pozici, kterou máte oproti tomu viru. Tak hej, čiče, seš tady takhle schovaný. Ne. Trefilo mě. Teďka musím sebrat tady tuhle tu lékárničku. Překvapivě. Aha. A trefil přímo do hlavy. Mezi oči. Tak, tady tenhle tu část bychom měli mít hotovou. 27, to znamená, že jsme zabili 13 virů, což jako není úplně špatný. A ještě 27 jich chybí. Takže makáme, pánové. Nastává samozřejmě největší drama, a to je odhalení těch posledních dvou zbývajících, jsou vždycky nejvíc a nejlíp zašití. Úplně někde tady, jeden, druhý, výborně. Odvirovávací akce byla úspěšná, myslím si, že se můžeme pochválit a poplácat po rameni.
Tak jo, kde je Berta? Berta je dole, musíš mi pomoct. Neboj, to zvládneš. Dám ti něco... Dám ti žárovku, aby se s tím mohl dostat. Musíš propojit všechny konce, všechny světýlka a Berta bude tvoje. Tak jo, dobrý, výborně. Vrací se zpátky po krátké epizodě z Viry, se vrací zpátky ke své knize. Perfektní. Tak jo. Odstranili jsme bombu, zachránili jsme krále. Nyní to byl zrovna král, říkáme mu centrální mozek. A musíme se dostat k Bertě, abychom ji mohli odvést společně sebou k šťastným a světlým zítřkům. Tak, jak jsme na tom? Musíme do minus jedničky teda nejspíš, pokud jsem to dobře porozuměl. Vpravíme tam tu žárovku tak, jak musíme. A teďka musíme teda udělat nějakým způsobem tu velkou hvězdu. Takhle. Oh yeah, první pokus. Skvělý, skvělý. Jsem ani nečekal, to bude tak dobře. Rychlý výtah. Je to tak? Cink? Ber to, kde jsi? OK. OK, rozumím. Berta je schovaná za tady tou komorou, za tou místností, kde hráli tady tenhle lupiči karty. Takže my musíme dostat nějakým způsobem pryč. Pryč. Co, strčíme do toho prstem? Ne, to přece nestrčíme. Tady máme kladivo. Mohli bychom lísknout do zámku kladivem a urazit ho. To nevypadá. Ale tady, tady máme něco jako klíč. Tak, to se mě taky docela potrápilo, než mě došlo. Že ten klíč je tady v tenhle schránce, protože kde tady v tenhle hře jsme zanechali nějakou neotevřenou věc, nějakou neotevřenou místnost. Jo. Vlastně nikde, tady ve výtahu, když se podíváme sem. Tam se jako nedostaneme normálně, ale máme klíček, takže si odemkneme klíčkem schránku. A ve schránce je mrazící sprej. Tady se bych se jako takhle rval do chřtánu a být robotem. Obzvlášť po tom, co uvidíme, co takový mrazící sprej umí. Tak. Mrazící sprej může zmrazit zámek. A takový zmražený kov je velmi křehký. Tady teďka, když vezmeme kladivo a pořádně do toho bouchneme. Ohoho. Hasta la vista, babies. Tak jo. Myslím, že už nám teďka nebrání nic v tom, abychom objali naši lásku. Čau, Berto. Jsem tady pro tebe, tvůj zachránce. To se budeš na do smrti pamatovat, tohle, co to, protože vždycky si budeme hádat a ti to připomenu. Tak. No a teďka vlastně můžeme jako někam odjet. Můžeme odletět. Koukneme se tady ven. Tady máme nádhernou helikopteru připravenou. S tím asi nic neuděláme. A tady. Tady máme nějaký přístroj. Nějaká kinderspíl, neboli zvonkohra. 7.0.2.108. Co pak to asi znamená? Tady vevnitř máme spoustu zajímavých přístrojů. A myslím si, že jeden by nám mohl pomoct. Berta roztomila. Tam za náma cupka. Tak, přístroj máme tady. 7.0.108. To je 108, musíme naladit tady. Tak. 7.0 tady. Tak, tady máme nějaký vzkaz. Audio vzkaz, žádný audiovizuální, prostě audio vzkaz. A ten audio vzkaz musím zahrát i na tenhle kinderspíl. Nebylo ono. Ne. To, jak to bylo? Musím ještě jednou poslechnout.
Jdeš. Tady to on je takový zapeklitý. To je nějaký zvoneček vzadu. Dudy, dudy. Ještě na to zkusíme. Josefe, snaž se. Ne, to je špatně. Ne, nedaří se mi, takže použijeme opět cheat a zkusíme si najít nápovědu tady v naší nápovědové knížce, tam by to mělo být v celku jako asi v pohodě. Zkusíme přežít všechny pavouky a všechny tady ty dungeony. Náš nebojí klíč je jediné, co nás dělí od konce této hry, si myslím, protože jsme vyřešili už téměř všechno. A zneškodnili jsme bombu, odstranili jsme viry, lubiče jsme spláchli do, já nevím kam. Každopádně doufám, že tam budou hodně dlouho a já se odteď už třeba vůbec nikdy nedostanu. Takže to poslední, co nám chybí, je naložit Bertu do helikoptéry policejní a odvést ji ke světlým zítřkům. Zajímavé, kam pojedou. Jestli mají někde nějakou chatku v železných horách třeba, kde budou spolu vyrábět robotiátka. Jak se rozmnožou roboti vlastně? Myslíte si, že se jako koupí třeba v supermarketu nějakou výrobní linku? Udělají si vlastního robota? Mě tak strašně zoufale křičí ti pavouci, ještě mi jich skoro líto. Pozor, pozor. Nesmíme narazit do zdi. Tak, výborně. Klíčová dírka. Šup tam. Leze po železe. A teď. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. OK, to zvládneme. Tak, pryč. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. To jsem určitě už jako několikrát hrál, tohle z toho tady tu melodii. Tak, teďka jsme zasekli tady schůdky, aby se nám nevrátili zpátky. A ber to, pojď. Náš vůz nás očekává. Skoro jako v Pretty Woman. Akorát tady to má maják. Jak nechal galantně lézt Bertu jako první. A je to, frčíme. Nakupneme helikoptéru. A mašinárium je za námi. Tak jo. Tam ta hra, když se hraje takhle, když víte, co máte dělat, tak je vcelku krátká. Byly to 4 díly, pokud se nepletu. A bylo to docela fajn. Když to hrajete a nevíte, co máte čekat, tak ta hra vás fakt dovede potrápit. Ale to dovedou všechny produkty od Amanita Designs. Amanita Design, český vývojářský studio, který dělá úplně perfektní, převážně adventury. Užili jsme si od nich mašinárium a doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, dejte palec nahoru, nazdílejte video, znáte to. A napište nějaký koment, jestli mám třeba pokračovat v těch hrách od Amanity, mají jich spoustu a určitě si dovedete, že natočíme nějaký další úplně skvělý. A ať uděláte cokoliv, tak se mějte fajn, hrajte dobrou hru a uvidíme se příště. O titulku se s vámi loučí Nejva, zatím čau.